si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Určitě jste se všimli, že po internetu se rozlíhá zpráva, že bude seriál Harry Potter. Vyskočilo to na mě snad úplně všude. Říkala jsem si, že vám to oznámím hned videem, ale zase na druhou stranu, znáte to, fámy vládnou světu, a tak jsem si říkala, že raději chvilku počkám, než vám natočím video. Vzhledem k tomu, že ani po 4-5 dnech, co jsme se to dozvěděli, tak se po internetu nerozjelo, že by to byla fáma, že by to byl fake. Jenom nám to vyvrátil HBO Max a Warner Bros., ale to si řekneme za chvilku. Je zajímavé, že zrovna v době by se mohl natáčet seriál Harry Potter. O čem bude? Jak bude vypadat? Kdo bude režírovat, kdo tam bude hrát, bude u toho Rowlingová? Tyhle ty všechny otázky se teď objevují snad u všech možných fanoušků ze všech zemí, který znám. Rowlingová tak trochu udělala dva tábory fanoušků, ty, kteří v Rowlingový fanděj, a ty, kteří by nejraději Rowlingovou nakopali do zadku. Absolutně se tomu nedivím, protože její transfobní příspěvky na Twitteru a všude možně jsou fakt proti dnešní době. Někdo s ní souhlasí, někdo s ní nesouhlasí. Já beru Rowlingovou jako stvořitelku Harryho Pottera, ale už ji neberu jako člověka, že ji nesleduju dál, co dělá, s kým se stýká, co říká a takovýhle. Prostě a jednoduše si nechci kazit Harryho Pottera. Zní to celkem logicky. Abych teda přečetla nějaký vyjádření k tomu, jestli nějaký seriál z doby Harryho Pottera bude nebo nebude, tak si k tomu vezmu teda telefon. Na veškeré články, z kterých dneska budu citovat tady ve videu, tak je budete mít v popisku videa, takže se na ně můžete prokliknout, sami si to přečíst, udělat si vlastní obrázek, jestli ten seriál Harry Potter opravdu bude nebo ne. Přímo přečtu tady úryvek z jednoho článku a je to: manažeři z HBO Max a Warner Brothers zatím hledají scénáristu a režiséra seriálu. Neznají ani možný děj. Ještě nebyly uzavřeny žádné dohody mezi umělci a diskuze o podobě seriálu jsou stále v začátcích. Takže se tím pádem proslýchá, že pravděpodobně se o tom jedná, že by nějaký seriál Harry Potter mohl být. Ale ve studiu ani na streamovací platformě není vyvíjen žádný seriál Harry Potter, tvrdí prozatím HBO Max a Warner Bros. Jak to vlastně je? Na jednu stranu se říká, že bude nějaký seriál Harry Potter, a na druhou stranu se říká, nic o tom nevím, absolutně netuším, o čem mluvíte. Nejsou vybraný režiséři, nejsou vybraný herci. Ale na druhou stranu, to je další věc, se proslýchá, že by v tomhletom novém seriálu mohli hrát herci z Harryho Pottera. Ale pozor, ne ty, který známe z filmů, ale ty, co hrajou v divadelní hře Prokleté dítě. Třeba taková černoška Hermiona, nevím, jaká by na to byla odezva od fanoušků, kteří znají Hermionu pouze jako Emma Watson. Co myslíte? Ale zajímavostí na tom je, což docela dává smysl, že by chtěli teď konečně natočit seriál, že Warner Bros. V roce 2016 podepsal smlouvu s mediální společností NBC Universal, která jí uděluje mediální distribuční práva, včetně amerických vysílacích, kabelových a streamovacích práv na celou franšízu Wizarding World, která je zaměřená na fiktivní svět Harryho Pottera. Platnost dohody vyprší v roce 2025. Zajímavé. 9 let na to, aby něco vytvořili. Aby udělali i ten šílený seriál, který by měl být. Teda být. Další zajímavostí ale je, že služba HBO Max začala v USA fungovat teprve loni v květnu. Takže Warner Bros. Musel uzavřít ještě vedlejší dohodu, která umožnila na této platformě vysílat všechna díla Harryho Pottera. Slyšela jsem i různé spekulace o tom, že HBO tak trochu závidí Netflixu, protože na Netflixu sedí snad úplně všichni, co znám. Jo, koukej na seriály, na různé filmy, dokonce tam byl i Harry Potter, který teďkon zmizel, ale když si to přepnete do angličtiny a najdete fantastická zvířata, tak tam pod fantastickýma zvířatama najdete i Harryho Pottera. Jo, takovej triček, nevím, jestli to ještě funguje, ale mělo by.
Otázkou teda je, jestli opravdu nějaký seriál bude, kdo to bude režírovat, jestli Rowlingová tomu dá svoje svolení, jestli u toho bude, a vzhledem k tomu, že ona je snad úplně proti všemu, tak si nedokážu představit, jak by to vlastně vypadalo. Nemůžou tam být herci z Harryho Pottera, když nám už dávno odrostli a mají svoje rodiny a jsou úplně někde jinde. I když mohli by se tam objevit jako rodiče a tím pádem by seriál mohl být o jejich dětech, ano, je to možnost. Možná, že by to mohlo být z doby pubertů, to znamená, že by tam mohly být Tichošlápek, Náměstíčník, Dvanácterák a Červíček, ale tím si nejsem tak jistá, nebo ano, bylo by to to nejlehčí, co by mohli udělat, protože by měli úplně nové herce, kteří by byli podobným těm, co už známe, byl by tam i Severus Snape, Srabus, jak mu přezdívala naše čtyřka, a možná, že by to bylo zajímavý i pro diváky. Ale kdyby udělali sitcom, to znamená, že by to bylo z té doby, kterou známe, ale byli by tam jiný herci, myslíte, že by to přitáhlo nový lidi? Nejspíš ano. Ale my, co známe Harryho Pottera, už by nás to asi moc nebavilo. Co myslíte? Možná, že by mohli udělat i různý průřezy do jiných dimenzí Harryho Pottera, to znamená, že by to byl takovej Harry Potter bez Harryho Pottera, což by byl teď celou dobu, co si budeme povídat, protože jenom svět Harryho Pottera, Wizarding World. Ano, kdyby to byl seriál Wizarding World, tak to pochopím, ale Harry Potter seriál, těžko říct. Samozřejmě, že se nám tu naskýtá spoustu dalších možností, co by to vlastně mohlo být. Mohla by to být kriminálka, kde budou bystrozorové? Možná. Mohlo by to být animák? Popravdě, animák bych brala i já. Mám hrozně ráda animáky. Takže kdyby byl takovej Harry Potter v animovaný verzi, wow, to bych byla nadšená a určitě bych běžela do kina jako první. Tady jde o to, že to má být seriál, takže žádný kino. Vlastně, co jsou to kina? Nebo že by to byla historie, něco jako Fantastická zvířata, co bylo především postavama, který známe? Co si budeme povídat? V dnešní době vzniká takových fanouškovských filmů, fanouškovských videí, povídek, fanfikcí a dalších věcí, že tohle bude asi dost zajímavý počin, pokud se to opravdu stane. Stále si myslím, že vypustili jenom nějaký hoax, ale co my víme? Tentokrát jsme tak trochu na vážkách, dokonce i já, což je zvláštní. Bude seriál, nebude seriál? Budu ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, jaký na to máte názor. Kdyby opravdu měl být nějaký seriál z prostředí Harryho Pottera, o čem by měl být? Vyjmenovala jsem tady spoustu možností, takže budu ráda, když si nějakou vyberete. Popřípadně, když si vymyslíte nějaký svůj vlastní nápad, o čem by mohl být seriál Harry Potter. Mohlo by to být zajímavé, na druhou stranu, mohlo by to být hodně odsuzované. Moc krát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že jsem vás zase nějak jako nezmátla a doufám, že jsem nezmátla ani sebe. Pokud mě ještě neznáte, tak jsem Easy a přináším vám vždycky nějaký novinky ze světa Harryho Pottera, ať už jsou to věcičky, anebo nějaký novinky právě takhle, co se děje okolo Wizarding World. Moc krát děkuji, že jste se na mě dívali a budu se zase na vás těšit u dalšího videa.